A tohle může být i váš příběh. Vítám vás v Amorově trefě, v místě, kde vám nabízíme možnost se seznámit s novými lidmi, najít lásku a také nové přátele. Pokud jste nervózní udělat první krok na ulici nebo vás nebaví seznamování online, u nás si přijdete na své. Amorova trefa vám garantuje za jednu akci minimálně 7 krátkých schůzek. Na každou budete mít 5 minut. A pokud byste nevěděli, o čem hovořit, máme po ruce kartičky, které vám pomohou konverzaci osvěžit. Připravujeme i tematické večery pro milovníky cestování, sportovce, seniory, maminky a tatínky s dětmi, ale také pro osoby, které nehledají nic vážného. A nebude to jenom omluvení. Na místě na vás bude čekat také drink a bohaté občerstvení. Pokud si s vybraným protějškem budete vzájemně přát zůstat v kontaktu, propojíme vás a další kroky už budou ve vaší režii. Na speed dating se přihlašte přes stránky Amorova trefa v sekci Připravované trefy. Přijďte zažít něco nového a kdo ví, třeba potkáte někoho, kdo vám změní život. Těšíme se na vás.